Teď. Tak čau, tady je Michal a Lenny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u nové parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje End Map a jelikož Zeky teďka sakra nemá na natáčení čas, tak Lenny mě navrhl, jestli bychom začali parkour, tak jsem mu navrhnul, že budeme točit ty mapy, co tady máme připravený pro mě a pro Zeky, a jenom, že Zeky nejme, kdy se ozve, že? No. Takže tady Lenny, tak jo. Jinak pokud se nic nepokazí, máte v rohu vydáleného pohledíka, jsme to asi čtyřikrát to zkoušeli a pokaždý se mu to nahrávání nezaplo, co? No. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí, 14. srpna, teďka je čtvrt na 12 dopoledne a tady vidíte, že mapa byla vytvořena 27. června v 7:30 večer, tak jo. Byla bych ráda, kdyby Zekir tuto mapu natáčel, no Zekir tu není. Takhle nepočkej, přečneme si cedulky, ne? Ty zase lítáš. Tak to chceš číst? Pravidla nebo o mapě? Čti to ty. Ach jo. Takže mapa pro jednoho až tři hráče o mapě. Mapa výhradně pro Gora a Megazekira. Zekir není. Kdo byl na streamu posledním, tak ví. Ahoj, to jsem zase já, vaše známá Lucka. Po minulé hardcore mapě tu mám pro vás další. Tentokrát se jmenuje End Map. Je celkem snadná a není vůbec dlouhá. Jak už název napovídá, budete tentokrát v Endu, což je i důvod, proč je na Classic a ne Flat, jako jindy. Pokud byste prosím mohli do videa ukázat seed, klidně, když tak prosím tě ukáž taky, seed, tady máte. Díky, za chvíli se tady vydáte do Strongholdu, následovat instrukce na cedulkách, brzy půjdete do podzemí, kde bude... Dobrý, točím je to. Mě bude trvat až k portálu, hodně štěstí. Tuto mapu jsem stavila kolem 3 hodin, tak tady hodně štěstí je úplně v pohodě. Datum započatí stavby 27.6.1934, datum dokončení 16.7.1310. Tak jo, ještě pravidla, počkej. Pravidla, spawn, o mapě, mapa. Pravidla, že... Game od nula, peaceful, nepodvádět, neničit bloky, neničit mapu, nepokládat bloky, dokončit mapu, užít si mapu. Klasika. Tak jo, ale nemůžeme jít. A tak. Kalej, povídej, chtěl stavit tu sérii, tak. Taky něco. Já už chci skakat. Vemte si vozíky z druhy. Nechal jsem tam všechny suroviny, teď jste na X62, Y53 a Z344 a musíte se dostat na X1336, Y26 a Z1332, pěkně daleko, co? Jo, tu už jsem dal, díky. 3, 2, 1, teď. Tak já jedu. Koukám, že v 1.12 asi upravili strukturu kolej, vypadají trošku jinak. No, se mi to zdá, nebo jsou stejný? Zdá se to trošku jinačí, co? To dřevo je tam také jinačí. No. A přemě, že je to železo, jakoby, že tam je takový užší. Dřív to bylo takový širší. No, tady. A víc mi to připomíná, že ty kole jsou 3D trošku. No. Je to trošku nebej to železo, je to trošku, tak je to jak žebřík, co? No. No. Ale trhvina. Oh, dobrá trhvina. Pěkný, co? Mhm. Točíš teda? Jo. A jak to potom budeš mít? Budeš to dávat na ulož to, nebo se to hraješ na YouTube? Na ulož to. Jenom? Mhm. OK. Ty však, ale za to. Ty Aleša, prosím ti potom pošleš link? Jo. Ne, kdy se ti tam bude chtít dát. Nevím. A to se netrvá půl roku, jo, potom. Ne, neboj se. No, neboj se, nechte s tím čarovňákem vždycky. Víš, čarovňáku jsme taky dlouho nehráli. Ani jen co jsme dělali v minulý díl, nepamatuješ si? Nevím, ale je to moc dlouhé. Co, čarovňák nebo? Ne, ty kole. Tak 13.36, tak. Teďka jdeme teda po Z-ku, to už máme 6000. A pak to jistko ještě nějakých dalších 1000, takže přes 1000 vlastně 1200 bloků, takže vlastně ještě chvilku pojedeme. Tak zatím povídej třeba,
Co máš já plánu vidím teďka konec stěny. No, ono tam může být zatočený klidně, to nevíš. Je to tam. Právě tak zatím třeba pojdej třeba, co máš plánu na prásky? Teďka ještě ten zbytek. Nevím. Ne, nevím. No, další endstone. No, další trhlina. A další. Kali to má tak málo, že jsem se ani pořádně nestihl rozhlídnout. Ježiš, mě by to nebavilo kopat ty koleje. Kopat a ještě zpátky to pokladat. A to už je potom v pohodě, to jenom držíš pravý tlačítko, ale kopat to? A ne, díky. No ne, držíš, musíš je furt předělávat, že? No tak, můžeš jít nejdřív ty klasický a pak jenom do toho občas vložit ty červený to ani. No to bych se mi nechtělo zase. No tak vidíš. Ne, taky ne. A Xko už máme tam bylo Xko 13, tady máme už Xko 500, takže ještě nějakých 800 bloků, len a jsme tam. A jsme v Strongholdu, tam jsme dlouho nebyli, co? Lepší by bylo, kdyby se ta mapa postavila přímo u toho Strongholdu. Postavila to na spawnu, tak ale něco dalšího, další trhlina, to tady těch trhlin je. Jede mašinka. Ty jsi za mnou tak 5-7 bloků, že? No tak je tam byla ta zatáčka, ty jsi, když to měl kratší. Tak vidíš můj nick, ne? Jo. Dobré, a nic dalšího, další trhlina. Byl tam i redstone, jsem tam zahlíd. Že by konec? No je, další mě jeskyně. A podle mě, my jsme podjížděli pod zimním biomem. Tam byl. Na minimapě, když se podíváš. Lába tady někde je poblíž. Vidíš, že tam? Ale Rufford Forest je tam. Oho, a takový pruh. Tisícovka už za náma. Takže ještě nějakých 300 bloků. To už jde. To už je v pohodě 300 bloků, ne? No. A jdeme, že už máme za sebou přes 1000. Tak 300 už je dobrý. No už stovka. No. Za chvilku bychom to už možná mohli vidět. Po něm žádná další zatáčka nebude. Vidíš? Já už to vidím. A jo, já už taky. Lava. Trhlina. No. A tam už konec. Tak jo. Celkem vyčerpávající cesta o těch kolejích, co? Vozíky tu asi necháme, ne? Sem prosím dejte své vozíky, OK? A venku je bouřka. Ono to lipnou nebo ji necháme? Nechý. Tudy za vaším dobrodružstvím. A, Stronghold, ale už je otevřený. Já jsem se chtěl zastavit ještě. Pozdě, ale trošku jsem dostal cedulku. A, Lenny, co jsi chtěl z parkour? Tak běž. Co je? Najednou se ti do parkouru nechce? Tak jo. Jinak jsou tu spawn pointy, nevím jestli víš. Myslíš, tak tam můžeš potom uložit pozici. Takový checkpoint. Ok, já se tady ještě tak rovnou dám, tak pozor. Když tak chtěl taky, by se spadnul. Ale. Páš, jo? Víš, jak se to dělá? Já vím, ale já nechci. Proč ne? Je. No, tam už je konec, no. No počkej, tam je ta end. Takový to, jak se dostaneš na ty další ostrovy, takže možná to bude ještě těch koncí. Tam už je možná. No jo, ale horší je tu, to nevyskočíš tam. Kolik to je? To je třeba jeden nahoru? To je 4 a jeden nahoru. To nejde skočit, ne? Mělo by to být 4 nahoru, ale 3 nes... 3 a jeden nahoru jde skočit, když je to problém. Počkej. Jako nechtěl jsem si dávat ten. Spawn point? No. A dáš co? Dáš, dám si kvůli toho počkej, vrať se o jeden blok zpátky.
Chceš ho zkusit takhle? No. Ne. Pápa. Tak. Konec. Dobrý, spawnulo tě to, dobře, to jsem rád. A vy jste no. Dobrý? Ne. Vy se páš na minimapu. Takový tyhle tady pár se tušky, ty bloky tam. Dobrý, ne? Jo, ale... Tak počkej, já se to taky zkusím, pozor. Já tam doskáču. No zase nemusím vracet, myslím, že se jenom uhneš na stranu. Ne. Bej to obloknější, tak bych to možná skočil, ale takhle ne. Ale tak já nevím, tak. No, první chyba, ale v Minecraftu. Kde udělali soudruzi z RDR chybu. Ty jsi dal kill? No jo, tak já nechci čekat, než spadnu. No to tak dlouho to není. Pozor. No. Podle mě to ne... To je jak... Ej, to je jak by položené než na půl bloku tam. No tak já ne, tak nedám, myslím, že to ještě jeden blok vlastní. Asi jo. Tak to asi ještě taky mod jedna, máš opečko, jsem ti nastavil, takže... Vidí to mělo jít. Moc spadnej v kreativu, to je blb. Ne, někam prostě mezi to, tady. Dva, tři. A to je tři a dva nahoru. No počkej, jak to půjde skočit? No nevím, co to zkus. Nepůjde, to musíš. Takhle no. To je... Co nechcu? Já teď zase nechci bytal hodinu. Jako, chybu, tak, já, tak já skaču většinou na těch... Na Playminity serveru a tak, prostě Minecraftové parkoury. No tak vidíš, tak teďka tady máš vlastní soukromý server. No jo. A tam není žádná chyba. Ti, co to staví, tak oni to ještě zkoušej. Tak jedna chybička, no. Nikdo není dokonalý. Víš co, tady to stavila sama. Tam to staví třeba pět lidí. Takže to si jeden nevšimne, tak další si třeba všimne chyby. Co jestli máme spadlo? Jo. Já jsem ti říkal, dávej si ty spawn pointy. Teď budeš bůh ví kde. Tak jde... No, já jsem ti to říkal, dávej si. Že určitě spadneš. Pečí stále? Jo. Ale by se by byl hardcore? No. Kdyby, tady, prostě... kdyby tady ještě byl drak. Tak to by jsme spadli hned jako. Doufám, že taková nějaká mapa tam není. Ale to... No prdele. To se dá přeskakat i bez toho spawn pointu. Nešlo by to, ale byl bys tady dlouho. Ani ne, jestli to máš natrénované, tak... A jestli to máš natrénované, já parku natrénované nemám. Do prči, to seko. Takže tak potom, až budeš u tý gate, tak čekej, jo. Vechoď pak, když tak dál, jo. Ani. OK. Jo. Ježišmarja. Co je? Čtyři bloky. Tak tady se dá spawn point. Teda dneska musím říct, že mi to celkem jde ten park, že já jsem ani tolikrát zatím nespad. Když jsem to dělal, jsem musel tam upadat víckrát. What? Spadl jsi? Ne, jsem tu přeskočil. Jo. Takže tak tam na mě čekej, jo. Třeba mě toč. Tak, tady si dáme další. Hop. Až tam taky za chvilku budu. Kámo, konečně mi to je celkem jde, ten parkour. Já nebo by si doložit ten. Sakra, tady zase telefonu, já musím je tady oxidovat. Ach. Ale. Tak nic. Ne, rozsvítil se takový ten fialový.
Jsem to no, teďko na ten blok a odtamtud jsem doskočil sem. Jo? Jo. To jsi skočil? Jo. No tak já ne. Ani mě to nezabilo. No nic, tak já si to počkej, já se tam takhle a skočím to tady z toho. To už bych mohl dát. Jo, dobrý, co tu máme? Nyní si každý vemte dvě perly a šup dovnitř. Vzpomínáš, že jsi byl v nekonečné sérii, Goro? Ale dáš nalíš jako ty perly? Jo, díky. Hej, mě to neportlo. To je to portlo? Jo, hodil jsi to tam? Jo. Tak máš ještě mi to dalo achievement. Jo, už. Vítejte na druhém konci Endu. Nyní prosím jděte po torči Kent City. Kde jsou vaše souřadnice? 300 a minus 968. Ale mostík. To jsou takzvané RZT mosty, neboli anti-secure trolling mosty. Jejich anti-secure trolling. Hej, tak to se mi dobrý. Tak to se mi líbí. To zkoušíš? Bacha, ať nespadneš, jo? Hej, ale to se mi líbí, anti-secure trolling mosty. Dobrý, ne? Mhm. A co jsem zjistil? Lenny. No. Že kombinace endstoneu a tenkýho skla nevypadá se tak špatně, co myslíš? Mhm. Co se někdy zkusit využít v té naší sérii, přece tam fendu budeme nějakou chvíli, tak co tam používat? Teoreticky pokud najdeme end, nevím, do 20. dílu, tak tam můžeme jít, že? No. Tak, jsi říkal, že tam chceš potom postavit tu endtrapku a takový. No. Takže jako, takový moc by tam k ní mohlo být, jako to není špatná kombinace. Ježíš, jak je to daleko. Kaž jsou řadky. Myslím, no. Ty už nemáš, že, perlu? Ne. Ty máš? Mám jednu, ale jako nevím, jestli ji používat nebo ne. Tak já jsem tam potom viděl konec na druhé straně, že ty myslím, že podle mě potom někde bude další endgate, to ní bude taky hodit perlu. Ale už vidím to end city, vlevo. Vlevo? Vlevo, co pak nevidíš tu loď? Vlevo nahoře. No. Ji nevidíš? Kolik máš render distance? Já mám 22. Jo, mám 10 a vidím ji tam. Jo, už to vidím. Já se to najednou nechtěl načíst. Jo. No jsem se tím směrem nečuměl, tak. Aha. No počkej, trošky vedou rovně. To je zrada, ale tam jsou křídla. A jak chcu. Já tě chci vidět bez brnění a bez jídla, jak tam vydržíš. No, takže vlastně on je peaceful. Ty tam fakt jdeš? Ne, dobrý. Co se ten králík zase dělá. Ale počkej, my dáme další most a jde na druhou stranu, čili my tam vážně nejdem. Čekej. Co je? Co se dělal? Nic, já jsem se trošku zabočil. Jo. Už máme Z-ko, tyjo, minus 1800 a furt tebe. A tady se to máme. A jak nebudu bys jíst. No, takže už teďka máš taky perlu. To jo. Ale fakt se mi to líbí, ten design, to tenký sklo a endstone. Nevypadá vůbec špatně. Škoda, že se endstone nedá nějak vycraftit. Spíš vylepšit, no. Tak vylepšit můžeš to udělat takový ty briky. To jde, ale víš to, že bych šel nějak vycraftit. Já jsem musel čekat až do endu, aby ho získal. To bych si zkusit trošku zateorizovat. Když bys šel z toho vycraftit, z čeho by se kraftil? Ne, ale další pevnost. Ale malá. Nemá loď. Berou tam točky? Je tam další most, takže. Aha, takže nic.
Ale to už je druhá, tyjo, kterou jsme minuli. Ale počkejte, jaká cedulka? Tamto NCT je moc malé. Počkejte, tam je? Vedu vás k většímu, aha. On říct, tam byl velký v NCT, už. Možná, že ještě našla větší, či já ví. A teďkom tam budou jenom to, že musíš si proskakat pro křídla, ne? Třeba jo? A pak tam budeš mít petardy. Rachejtle a budeme jako Pedro. A budeš muset letět zpátky. A budeme jako Pedro. Teoreticky, kdyby si s křídlama vletěl do toho portálu, tak by se měl portnout. Možná jo? Já nevím, jak to je přesně, já jsem ty křídla nikdy neskoušel moc. A poprvé, když jsem s nima letěl a naprosto tak to bylo tenkrát s tebou na té naší první sérii. Tyho by se mi zase nepoužil. Takže jako já opravdu o těch křídlech nic moc nevím. Jediný to je, že se na ně dá přidat Unbreaking. No, Mending. Mending tam můžeš dát a když jsou rozbité, tak vypadají také roztrhaně. Já to jsem viděl u Pedra, to vím. Jak je to daleko ještě? Zetku už máme minus 2000. Taky tady mohly být zase kole. Hele, už to asi vidím. Před náma, vidíš? Jo. A vedou tam točky, takže... A jsou tam truhly. Vidíš truhly? Jo. Jo. Tady to vlastně, já myslel, že vidíš ty truhly v tom. Přečteš to? Zde váš cíl nyní je vaším úkolem dostat se a přežít uvnitř NCT, čeká na vás tam parkour, ale i souboj je. Takže se na ně připravte. Gorovo, Zekirovo, tak. A stejně však je peaceful. Vidíš? O to tebe jednodušší, jak aspoň ten parkour nás tam čeká, ale pojď. Ty okuňa doufám, že bylo v pravidlech napsáno, hrajte na easy, to by to bylo celkem fofo. No, já tam byl peaceful daný. Jo? Tak, to není aspoň naše chyba. Ale shulkry tu jsou. Ale tě peaceful. Ale počkej, oni se neotevíraj. Ale ne, máš ven. Budu jak pojíš tak nahoru. Co máš na meči? Sharpness 5, Unbreaking. 3? Jo. Tak máme to samý. Nejbrnění, možná bude to samý. Jo, ona to tam psala. A jo, vidíš vlastně, ty. To je vlastně ten vysoký, co? What? Co je? Ale dáme je nahoře. Proto no jo. Co je? Ale, slep. No právě. Ale jde zničit. Ty už to máš příkaz, tak si jdeš tak dáš zase jedničku. Když tak zničíš ten vrchní. Díky. Víš, co mě nikak napadá? Vany. No. Pojď si tady dát spawn point, protože jinak budeme mrtě daleko. Víš co, posledně jsme si dávali spawn point tam na tom parkouru, ale to jsme taky pěkně daleko, čeho si ho tady taky hodím. No a... Spawn point, tak. Počkejte, jako máme skákat tady potom. No. Potom se dá skákat tady po těch řičích. Jo. A jak se na ně skáče? Musíš s bokem jakoby obskočit. Ty vole. A protože ta mapa je lehká. Ne, tady jsou rohy. Já nesnáším rohy. Končí to tam už aspoň, nebo to tam musí dát? Já nevím, jako jestli musíš nahoru. Já to neskáču. A jelikož to je po celým až nahoru, tak jako mě se zdá, že musíš nahoru. Já se na to podívat, počkej. No jsou tady schody a jsou tady truhly. A v truhlách jsou celkem pěkný věci. Já nevím, kde máš jít. Tak víš, až se podíváme nahoru a ještě tak se vrátíme. Ale, Mending, že jo, znám opatka s Mending. Je tam něco zajímavého? Jo, celkem pěkný věci tady jsou.
A já to neskáču, protože já po těch tičích skákat neumím, to jsme tady byli ještě hodinu. A to pochybuju, že se ti chce render 2 hodinový video. Seš kde teď? Nahoře. Já jsem to vylít, já to nebudu skákat. Hele. Pěkný, pěkný věci. Co se podíval? No, asi doprava, ne? Já nevím vůbec, počkej, kde je ta loď, je tam. No, asi jo, a podle mě nosíme nahoru do té lodě, nebo já nevím jak. Tak asi jo, žádný, jako. Žádný cedulky jsi tam neviděl, ne? Ne. Ale by tady jsme není žádný parkour. Dobrý. Tak. Máme další potom, ale kudy mi? Nemá to nějak být někde žebřík? Jo, tady je žebřík. Běž pryč. Tak. Ne, já jsem to neskočil, fakt. Tak potom nahoře zase čekej u mě, až půjdeš do té lodě, jo? Jo. Díky. Jsem to vlastně skočil na ten žebřík. A se koukám. Fuck! Tady si dám spam pointy na tom slebu. Posraná blba chyba. Matrix. Zastan. Jo, zastan blbý blok. Jaký blbý blok? Zastan by se slep? Jo, zastan ty dva slepy na sobě. A jo. Jsem si to nevšiml. Tak já už tak zničím, počkej. Kamem odde. Jedna. Aha, mečem se nedá ničit, OK. Tak, tak, já jsem nahoře. Tady si dám ten. No, to si no. Děláš srandu. Pozor. Zavíj se na nás. Já vím. Ty vole. Zakrám. Ale já to neskočím, ale. Točíš stále? Jo. Ne, já to neskočím už ani ten první. Já nevím, fungují na tom spawn pointy? No. Divit se jakoby do rohu, do... No, tak. A skoč. Ne. Já se vždycky prostě žduch na ten roh. Takhle, o. Počkej, no. Jdi jakoby tady, na ten roh, a jenom jakobys chtěl... Jak bys to chtěl... obskočit. Tím jasně. Smyslem. Počkej, jak já to zkusím potom. Když tak dej gimot jedná, vyrať si tam. Počkej, že jak jsi to říkal, na roh? Ej, zůstávají nám věci? Co? Já mám pocit, že ne, že to tady není nastavený. Ne, spadlo ti to. Fak. Tak jsi šel podní ke mně. Vidíš to? A když jsi mohl dát game od jedna a vylítnout tam. Prdele. Ne, já to neskončím prostě. Yes! Počkej, tak to by se mi teďka mohlo podařit. Tak, dobrý. Ale nevím, přeskočil jsem první dva. Dobre. No a další roh. Proč jsou všude rohy? Já nesnáším rohy. To už je tu do té lodě, nebo? Co tam je? Ještě nejsem u té lodi, ale já se jdu podívat. Tady je něco, tak se tady jdu podívat. Ale, a je tu ta... Co se jmenuje? Truhla? Jo. Smite, Protection. A Ender Chestka. Jo. Jo, já jsem blbec. Tam je loď? No, tak já jdu ještě opatrovíš, no. A ne? No. Já jsem do toho tuku a moc to rozbil. Počkej, já si sem dám slep. Já jsem do toho tuku a moc to nějak rozbilo. Co to bylo? Tak. Fuck. A tak, dobrý. Já jsem to nechtěl, ty, on se to rozbil samo. Jo.
No čekaj, to něco tam vydrží ta tyčka. Ne, že se rozbíjí takhle lehce. Tak, já jsem tady. Ale ještě to vždycky jedno kolečko a už tam budem. Pojď, mě ta loď je tady takhle v tom dalším patře, ne? Takže to do té lodě. No. Co veš, teda pokračovat tady v těch mapách, co mám? Od ludsky? Jo. Okej, to jsem rád. Aspoň zahrajeme konečně, protože jako hrát rok starý mapy taky. Máš potom jednou ještě nad sebou, jo? Právě, že se chci podívat tam. Ne, fuck! Fuck. Portneš se? Ne. Je tam něco? Nevím. Jdu se podívat. Tam je ta loď, ne? Ne, tu ne. Nic za ní není. Je tamhle loď. Zpátky, ale nahoře nevím, jestli něco je. Co ještě tak ještě mrkni, jestli dáš gamebot 0. Dal jsem si tady ten spam point a číslo dám znova. Jsou tu cedulky. Tak ještě tak přečti. Ne, tomu. Já jsem spadl. Já jsem byl Kai, já jsem byl... Tady jsem byl. Kde jsem byl já? Počkej, ten byl, já tady jsem byl. Tak, tady si dám spawn point. Co tam bylo na těch cedulkách? Ty, já jsem to zase neskočil. No, já tam musíš doskakat, takže... To tady můžeš říct? Ne. Ach jo. Vlastně to ještě tak bude vidět na tom tým videu. No já vím, co tam je, proto stejně tam musíme. Musíme tam teda nahoru až? Jo, až nahoru. Ty vole. Hej. A já už jsem to... Co je? Ty skočil blbě? Jo. Já jsem skončil na šalku. Je. Proč jsi odpojil? What? Já to budu skákat v kreativu, mě to nebaví furt přepínat. Mě to napsalo, že flying is enable on the server. A jak flying? Ty jsi dal? Já jsem na shulker boxu, chápeš to? Proto mě to vyhazovalo. No, fuck. Ne, fuck. Tak, tady na tom slabu si dám zase spawn point. Kde je? Jo, tady. Hop. Len ještě jedno kolečko, jsem tam taky. A už jsem spadl. Tak. Tady jsem byl. Ty vole. Co to je? No to si mi děláte srandu. No tak. No teďka mi to tak krásně šlo. Jsem si dal skoro kolečko bez pádu. Já to přejdu. Bože. Hop, no, díky. To si... Já jsem tě viděl. Co? Já jsem tě viděl, jak jsi to zničil. No nic, tak byl jsem tam, takže hop. Hop. Co to je, kde jsou ty cedulky? Tu? Jo, tu. Vítejte v cíni, nic, prosím, dejte tepo na tyto souřadnice. Tak počkej, že game od 0. Portujem? Já nevím, jako já si dám radši game mod 1, kdyby to bylo ve výšce. Tak. Tak to nechci... Však portní a řekneš mě. Minus 10, 60 a... Minus 16. 16. Mhm. To jsme nakonec do tý hodě ani nešli. Kde jsi? Dobré, nemusíš mít game mod 1. A kde jsi? Uvidíš.
To prosím, opět po točkách, tam už je zakončení mapy. Aha. No to jsem předtím viděl, ti to prosím po točkách, jo. No to jsem předtím viděl, tam je ten parkour vlevo, za náma. Je! Yeah. Co je? Sakra. Mě to nenatačí. To mě říkáš až teď? A to natačilo celou dobu. No nic, tak to už když tak nech, a když tak to už otočím já jenom. Ani. Teď ti to vyplo. Ej, mě se natočilo, jak jsem se portoval. Teďka? Jo, a ještě se mi natočilo... Prakticky tam, jak jsem ti skopnul tu... Počkej, když se to tam vyplo? Jak se sportnul, nebo jak se skopnul tu tyčku? Jak jsem skopnul tu tyčku a pak mám ještě jedno, kde jsem se psal ty souřadnice. No víš, když tak to, jak jsi psal ty souřadnice, to má kolik, jakou to má dílku? 3 vteřiny asi. Tak to již tak smáš a když tak to nech jenom pod tak skopnul tu tyčku a prostě již tak... A již tak předtím to teda máš, jo? Jo, já nevím, asi jsem to nechtěl kliknul na to, já nevím. To je jedno. To je teda již tak předtím to máš všechno, jo? Jo. Tak to již tak nechá, to již tak točím. Gratuluju vám, dokončili jste další mapu, název mapy je Edmap, co se vám líbila. Byla to taková, ať neříkáte, že vám stavím jenom nudný parkour, už mám nápad zase na další, ale nebudu nic prozrazovat, nechte se překvapit, celkem jsem tu položila 7552 endstoneů, 4347 kolejí a 1212 torček, je to dost, že? Tak tedy hodně štěstí na YouTube i v reál životě a u mojí další mapy zatím. Ahoj. Kleny. Čau. 4000 kolejí, chtěl by se ti to stavět? Ne. Tak. Sice jako stavil jsem více bloků a kolejí, ale... Nechtěl, co? Nechtěl. Tak seš tak pojď ještě prosím tě sem za mnou a dáme... A zde ještě jenom dám screen a budu to mít jako miniaturu, jo? Tady takhle před tím parkourem. Víš za mnou? Jo. Počká, klávě to tam pokud možno bylo vidět co nejvíc. Jo, takhle to bude dobrý. Tak jo. Tak já si to jenom screenu. Tak dobrý screen mám, díky. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za screenky, ufám, jestli vám video líbilo, pokud vám zapět to odnotit, kde si vaše hodnocení přečteme, po většinu videa jste měli jednýho pohled a no, zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Ciao.